Jsi v televizi, tak mluv. Já bych si ti řekl, na tebe nenechám dopustit. Fakt ne? Na tebe nenechám dopustit, protože vím jednu věc. Ne. Že ty jsi pěkný hovado. Bracha, víš, co ti řeknu, na tebe nemám. Nemám, fakt na tebe nemám. Ale tě, jsi určitě vynikající na to. Takhle vypadá setkání s fanouškem, ty vole. Já ho miluju, prostě ho miluju. Prostě ho miluju. Tebe se tady bojí všichni lidi. A proč se tě bojí? To nevím, že já si myslím, že není žádný důvod se mě bát. Já jsem normálně milej kluk. Já si myslím, že tebe nemá cenu se bát, protože jo, jsi hovado, určitě jsi hovado, určitě. Ty... Prostě ho miluju, no. A oni to vystříhnou, můj stejně to mám vystříhnou. A víš, že jo, oni to určitě vystříhnou, no.